ještě ze starých dávných časů, když tady strašívali loupežníci, co ukradli našemu pastýři poslední kabát. No, dnes už loupežníci nejsou, ale že by byli lidi lepší, to se říct nedá. Jako ten můj sedlák. Vyhnal mě z podruží, že prej potřebuje sedničku pro svoje vlastní mámu. Lazarko, Lazarko, hola teta, co vás tu napadlo? Já jdu za vámi a sedlá mi povídá, kde pak, to je konec. Ta si zbalila svý saky paky a jde pryč. Tak za váma peláším. A proč pak? Zapomněla jsem tam snad něco? Na svý štěstí se zapomněla. Kde máte světličku? A já ano. A jakou? Jako klícku. Tam bychom se žili jako dva holoubci. Ty vdova, já vdovec. Ty byste sbírala a sušila ty vaše léčivé rostlinky. A já bych roznášel po lidech. Roznášel. To vy dovedete. No. A taky donášel. Panu faráři, co se ve vsi děje? Vždyť na mě jste žaloval, že se čarodejnice a že má spolky s čertem. Když má člověk žal, tak neví, co mluví. Ale zpět tu duše, kudy chodím, tudy na vás myslím. Tak co, Mariánko zlatá, hlásnem si? A víte, že jo? To já si ráda plácnu. To máš ty! Je, počkej, to ještě nedralo. No. Pojď jsem si schladila žáhu. Že dneska tak vedro. A? Nahoře bubnu, jo? To se jistě svatý Petr zlobí, že jsem stáhla svoji hříšnou ruku na kostelníka. Kostelní. Ludrák je to! Nadělaj, já musu, ty hořejší. Nejlepší by bylo, kdybych to zaspal. Ale hlady nemůžu. Ono se řekne masářka, ale masy tam moc není. To takový střevlí. Ono to tak pěkně zachroupá. Uděte! Utíkejme! Než to spustí! Honem se schová! Neblázní, Běžka! Vždyť mi tady straší. Jen chutě, holky. Nebojte se.
nedávalo. Já tu. Docela obyčejný. Ukáž. No na mou duši. Dříve věci se strašidlama asi víc užilo. Já se tak ráda bojím, holky. Pojďme se strašit, ale pořádně. No, to mě jednou něco chňaplo, když jsem šla za tmy od muzy. Najednou se to přitočilo. Stísklo mě to a vpíchlo fousama. To je toho. To mě jednou lezlo do sedničky něco oknem. A funělo to, holky, jako medvěd. A taky tě to stísklo. Kdyby stísklo, náš vořek to nejspíš housnul do lejtka. Ono to zasakrovalo a hned to bylo fuč. Hloupá. Měla zvořeka uvázat. Já ho uvázala. Ale po druhý už to nepřišlo. Moje máma jednou viděla čerta. Byl chlupatej a rohatej. A krec skrze zamřížovaný bokýko smetanovej škralou od mlíka. A pazouru měl takhle nataženou. Plameny. Tak trošku řádně. Ta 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 ta.
taky jsem pošel ohnivý pomet. Toto fičelo. Teda se rozumíte, když nepešelo. Tak dělej! A nemluv! To se musí něco dít, pusně. Něko nemyslí, když je to taháš za rohy. Molestele, trompe! Kručitý se, když já zapomněl to správně zaklínadlo. Nějako to začínalo. Heleď, skoč pro vodu, já zatím postavím na polívku. Od rána jsem neměla v hubě. Pár hřibků mám, pár brambor taky a tuhle kůži ze slaniny. Čuchni. Hrdek, bábo jedna, želice, rozčí, roztrám tě, roztrám tě, roztrám tě, kousky. Počkej! Se mě zdá, že já tě ještě budu učit maresům! Uvidíš! Máš z toho! Nesmíš trojčin jako hladit! Jistě máš už léta! Ke všemu si celý zastuzelej! Chrastí to v tobě, jako když v hrnci přesejpaj hrách! Marš! Já ti spařím trochu lipovýho květu! Hej, teď ta baba je ostrá! Mortelendo, trompendo! Marko, Marko, to drogo! Hrky, hrky, starý hrky! To by si si tak na mě mohl zkusit nějakou rušaru! Co, životo, já se taky dokážu rozčilit a být pořádně zlá! Chudák, jako z kozidu! Srká, smrká, kašle. Co s tebou? Což pak ho můžu jen tak vyhnat do lesa? Teď by si tam uhnal zápal plic. Ale co? Mně tu nepřekážíš. My už se tu nějak porovnáme. A ty tu polívku. Budeš jíst taky, nebo nemáš hlad? Čuj, čuj, čuj! Dobře, tak si trucuj! Nechceš, neubyde! Majsterko! Neta! Pozvěte se! Hele, kovářů hlas! To on už jistě veze to mý harampádi do kácíně! No hovně se skovej, ten kdyby tě tu lapil, tak tě překruhne! Kováři? Jste to vy? Už vás hledám půl dne. Chytla vás ta římavice? Ještě že chytla. Koukněte. Už mám o střechu postaráno. Vy chcete zůstat tady? Tady budu svou vlastní paní. Ale ta samota. Prej tu i čerti strašívali. Že byste tomu věřil? Dám to sem. Nejdřív ty hadry vyhodíme. Darmo by překážel. Sakra, ty hadry jsou nějaký moc živý. Ještě aby tam byl nějaký neřád. Praším do toho radši sekirou. Jen to nechte na pokoji. Myši tam mají mladý. To stačí takhle dupnout. A hned to bez ticha. Ale kdyby. Kdyby tu byl nějaký čert. To víte, že vás zavolám. Já bych mu sedřel kůži. Co myslíte, je dobrá čertí kůže? Je. A to nevíte? Zrovna takhle na kovářskou zástěru. Jenom se musí ještě zaživat.
pořádně vymlátit kladivem. Ona je potom pěkně vohebná a vláčná. Já bych jí vzal na kovadlinu, ten by zpíval, až by si hubu roztrhl. Hybaj ven, nemé hlo. Marš, lapec. On je zlej. Sice sticha jako puta, nebo uvidíš. Ještě je tam pár věcí. Tam běží. Povídali, že myši. Já do toho přece jenom pro jistotu bouchnu. Nic. Dočista nic, to je divný. Tak, jak já vám to platím? To nestojí za řeč, teta. Tak, s pánem Bohem. S pánem Bohem. A přijďte pobejt, teta. U nás máte vždycky otevřeno. Tak vylez! Že pryč! On je zlej, moc mladý. A je pojď, když říkám, že už... Počkej! Co to žmoláš v hubě? Solaninu! I ty lumpe! Ty jsi mi ukradl kuži z hrnce! Kováři! Ne! Já se bojím! Já měl nic než střevlíka a úžovku. Proč to neřek? No, tu máš. Máš kousek chleba. Voněl, ten kovář. Vohně má železe. Skoro jako čet. Kdybych já aspoň mohl do pekla. Tak sedí. Což pak já tě tady držím? Když já se bojím, já bych měl toto průšvih, že jsem nestrašil. Tak proč jsi nestrašil, když jsi měl poručíno? Ona je to otava, strašit lidi. Tak tu zůstaň. No a jak ti říkají? Takový jméno, to je hnedle jako Fajtajco. No, já ti budu říkat Mates, rozumíš? Mates. Poslouchej, co se tak přepeš? Zimou. No jo, když tu lítáš nahaté jak kozel. Já tady mám něco po neboštíkovi. Pro koho já to mám skovávat? Na tuhle si vem košili. Tak. A... Tady. Kazajku. A rychle si to obleč, než si to rozmyslím. Teploučky to je. Tudle máš soukeny kalhoty. No. Ty jsou hezký. Ale co to? Ono to dál nejde.
dal sparek. Drž. Drž. No. No, vidíš. A teď to zkus. Už je to lepší. Docela jako... Mužský. Docela jako... Kolář. Pěkný muskej. Akej kozí pšouk. Já nevím. Kolikrát je ženská jako zagroškudla a muský ho dostane, že by mohl skály lámat. A já tuhle? Puch, suď, proč zrovna já musím vždycky trefit na takový otřas prdelku. Ale co? Lepší ve stavení takovýhle matez, nežli vůbec žádnej. Počkej, čarodějnice. Já a církev svatá,
ti toho čerta ušladíme. Ono mě to drží. Já nemůžu.
Zevo jedno pitom posně. Jelene pryč. Sláva. Tak já to zkusím ještě jednou. Tak. Hej. No tak. Pavel. Je. Ulop. Já jsem si ho ulop. Mužkej. To ti stá jako mužkej. Mužkej. Bábo. Mariano. Honem. Matez! Jak to? Ty máš na hlavě čepici! Kam vzal rohy? Tuhle! Já jsem si je ulov! A tady je máš na památ! I ty jeden! To... Hlavně... Kvůli té čepici, víš? Ale ne! Víš, já jako kvůli tobě, to jako abys se mnou neměla ostudu. Ještě ten vocas nešťastný. Já už ho nechci, já ho nepotřebuju. Dej mi ho pryč, honem! To si poruč! Jednou ho máš a očrobovat nejde. No když to umíš s bradavicama, aby upadly, no tak to musíš umět i s ocasem. Počkej, Matez. Zavři oči. A nekoukej. Pojď. Zlato, Mariano. Víš, já tě mám asi rád. Rád? Cožpak? Čerti umějí mít někoho rádi? Víš, já jsem nějaký nepovedený. Já tě mám opravdu rád. Kuš, mluvko. Koukejme, jak bez vocasu prokoukl. Trošičku nakřivo, ale vlasy jako mladík. A oči. Víš ty, Matez, že máš pěkný jiskrný kukadla? Ty, Matez, kolik pak je ti vlastně roku? No, kolik, no. No, 840 a nějakej, no. Mě taky táhne na 40. 800 let, to není takovej rozdíl. Muskej má být vždycky o nějaký ten pátek starší. Bože, to aby měl nějaký rozum. Víš ty co? Dej mi sekeru a já půjdu do lesa na dříví, jako místní chlapy. Ale Matez, dej pozor, tam chodí lidi. Neboj, člověčinu, já ucítím na stohonu. Já teda jdu. To jsou mi věci. Neboští. To byl učiněnej Juma. A tohle zase fanfárček.
vítězi a taky obecního policajta. Jo a pořád mele něco o čertovi, že prej s ním máte spolky. Pojď, schováme se a uvidíme, co bude. Vaše velebnosti, vždyť je to tu samej koze, tamhle zase samej šlahou. Stojí vám to za to, oni se za tím čarte. Budete čubrně, já ho složím, uvážu na řetěz. Vždyť by se to mohlo poskytat jako zázrak. Na to šup je zdolsko války pouky místo, budou penízky. Jej. To mě vůbec nenapadlo. Strčit čerta do klívka na řetězu a já bych ho mohl ukazovat jen zbožné pouky. Od toho jsem tu já, služebí boží. Dobrá, tak bych dělal pořádek, aby se si pouky tolik netlačili. Ale poslyšte, ale peníčky se rozdělíme na pol. Polovic, círky patří větší kouše. Je stichá jako pěna, asi má strach. Tak já to tady obklíčím a vy tam tady dojdete. Jenomže já vaše velenosti nebudu. Mě tu překáží tenhle obecní bubek. Tak zabubnujte, pouze třeba lekne, znamení z hurta jménem zákona. Ale to nejde vaše velenosti, protože na čerši neexistuje žádné obecné nařízení. Tak zabubnujte, já vykouřím kadidle. Tak to by mohl a rád. Bum, rada, bum, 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 bum. Co se to tady děje? Je to zezelek, já myslím, že je to čert. Vešti do, setrnou. Slávok, motříčku, vy máte kuráže za tři. Pojďte nám pomoct. My tady chytáme čerta. No a co by jenom toho bylo? Otávrače pryč. Ale snad byste se nebál. Čerti se chytají snadno. Ale nepovídejte, vy už jste nějakýho chytil. Já? Asi sedm. Teď je ukazujou na pouti. Pojďte se mnou se to hra vynaučíte. Ale na co by mě to bylo? Já mám práci v lese. Ale jen děte, děte. A když budete potřebovat, já tu mám obecní šavli. A já kropáč. Cáknete po něm skrotné jako beránek. No, tak já tam teda jdu, no. Vaše velebnosti, my radši couvnem. Co kdyby odtud začalo něco lítat? Bohem, teta! Bohem! Matec je zle!
jít nebojím. Já bych tě hnal jako kovář. Prosím tě, kam já bych tě tady schovala? Ale ty po ní vůbec nepoznali, že jsem bývalej čet. Nepoznali? Ne. A víš, že jo? My budeme spolu dosti na to. Ať si zvyknou, ať tě vidí. Neboj se, kovář, budeš mít hlas. A možná, že by tě vzal i na výpomoc. No jo, pomsta má pohec. A jistě lítaj, kobli, řechtaj. Matec, co ty máš pořád s těma kobylama? No ty to ještě nevíš, já jsem bejvalá bezlová kobyla. A já mám na to kurzy, speciál. A tak to, řechtaj. A to, půjdeme spolu na pohled. Satana! Nikde nic! Odej! Jdeš se veselý, která pouští! Brat pekelný! Na ty věci já mám noc! No ne! To jsou buchty! Ještě mu postihuje! Vodou hubí! A najdu patřičné důkazy. Ale můžete jít zapat, Thank you.
vás teta. Konečně jste dala s Bohem samotě. Je samota nesluší. Tak to je ten můj matec. Dobrý den. Dobrý. Zdravíte, matec, já jsem zdejší kovář. Já vás, drvátko, znám po vidění. Tak si sedni a napij se. Nech počasí, kolej. To je na zdraví. Matec! Jen ho nechte, teta, pěkně zařechtal. Jak má rád koně, tak je to dobrý chlap. Konět, já mám rád všeho nejlepší. Jen se hezky drž, krátka, Matýsku. Tak já už budu sticha. Běžte si s naší mámou, dámhle ženské. Běžte, teta. Ale... Běžte, teta, Matesa si nemu na starost sám. Pojďte, teta, já vám něco povím. To byla maseřka! Mouchy, prejví tě štípou jako chtivý. No jo, ale já už ho vlastně taky nesnáším. Tohle jsem koval takovýho kopavýho šiva. No jakýho? Mušáka nebo stožáka? Je pak mušáka, ty jsou tady vzácní. Tak rašovanýho! Poslouchej, Matez, ty se vyznáším, le? Tak to je bátko! Šimlové jsou různí, příkladně mušáci, gršáci, meďáci, to jsou ty s takovýma velkýma žlutohnědejma flikama, jako medový koláč. Koukejme, kujona. A znáš železáky? No, jej, železáky, jablečňáky, mouráky a taky červenouše. Ale nejhezčí jsou pálení čemíkové. Ale kdo ví, takovej železák, když se povede, tak do modrošera až do černa. Že ty jsi taky kovářský. Kovářský ne, já jsem tak od každýho kousek. Chvíli čuchám, smrdíš pěkně ohněm. No jo, že mě to hned nenapadlo. Starý, čertisko, dragonský. Jo, vysloužilej. Dragon, já to věděl. A Matez, ve vohni jsi rýval? No je. Někdy celý den. Ono je tam takový pěkný teplo. To bych řekl. To bylo moje. Trantreda, kobyl s čistou kolem a šarleveň. A všechno, co nám přišlo do cesty, jsme roznesli na kopytek. Na kopytek? Co taky jsi jako já? To se ví, starý koňák. 7 let u Kyrysaru. Ale že jsme jim dali těm psům pohanským. Psům pohanským! Zatracený Turci. Mně je milejší čert než Turek. Jo, čert? No tak čert mě taky. A na to se napije. Tak jo. Posílá nám někdo zabíjačku.
Moment, hned zaúřaduji. Já se prstnu smích. Co to tu vyvadíte? Kdo se tu řekl tak? Petle není nikdy nic nikomu k smíchu. Tady je nařízenej pláč. Od nepaměti. Eventuálně skřípění zubů. Alespoň v předních hodinách. Tak prosím dodržovat. No, dodržovat. Já se neudržím. Vaše pekelé léčecko. To se pobavíte, to se zasmějete. Přišel se jakýsi anonym, že prej v Daskavátech žije čert a nekoná strašecí povinnosti. A on se místo toho stáhl nějakou ženskou a chodí tam si tancovat. A prosím, nechal si urazit oba nohy a putou dvoce. No to je Jura. Čert, ale já se kusilovat jako monstrie. A to si půjde skutečně čertí nepřijdou. Legrace to je. Ale jinak zločin. Ten mamlas si to nepije. A kdo nám poslal to udání? No, vy jsem říkal veličenstvo. Ano, vím. Ferne, ty jsi odborník a máš ostrý čup. Prohlédni to hezky detektivně. Prosím. Naše veličenstvo smrdí to kadidlem. Papír vytržen z kostelního zpěvníku. Písmo je negramotné, vete si tvrdá a měkká i prsty byly odsvěcené vody. Bože, odsvěcené vody? Snad to je farář. A jmenuje se vaše veličenstvo. Naše veličenstvo vstal to postel. A kde vlastně ty Dalskabáty jsou? A kdo z našich tam slouží? No, kdo z našich tam vlastně slouží? No. Poslali jsme tam nikoho. To už je velmi dávno. Asi tak 300 let. Ale v kartotéce není, to se ztratil ten lísteček vystěhování. No počkej, tebe zavřu, až Černák, ten svinčí, papírek, prvou z 3000 let, patrou. Prosím. Ty Dalskabáty. Nezeře, rozumíš? Dokonce si ulovil rohy a utkal odsaz. To aby byl k nerozetání budení. Je tam mají postelníka a ten na něj píku. Na toho mamlase, svým dočatým odsazem, jdi hned ke mně, kdyby se ho zubek nepřinesl. Rozkaz vaše pekelné vyšlosti, i v zubek! Předpana jsou tady a... Pane, počkej. Kostelník. Jo. Toho kostelníka a taky omrtí, co je to zač? Musí být pěkný špína chlap. Když si dovolí udávat chudáka čerta. Thank you.
sebe kovář jedna radost. A jak ta kobylka pěkně skotla, když si chytil za udidlo. Zvedala nohou, jako když dává pejsek facku. Což pak po ně, to je moje specialita. Ale Libor, to se žázem bude taky, jen se nebo. No jo, když ty máš ránu, ty jsi to těm kolkům dával. No bys koukal, jednou ty kolky mě vyrazil, hlavně jak hora, vychrtlej, černej. A já při. Takže jsem ho skoběj, ale on prosil o milost. Že prý má doma čtyři ženky, já říkám čtyři, tak běž, že se neudělám, čtyři kovy najednou. Chlapci, pojďte na buchty! Na buchty! Kolik je poježenej, jdeme na buchty, ať tě zlučkáme! Já ti tam ukážu cestu, babo čertová. Stop! Stop!
Zapomněl. Jak to, že jste to zapomněl?
proč? No proč, proč? No protože jsem o tom neříkal. No a proč jsi to tomu neříkal? No protože jsem ho zapomněl. Co pak jste dělal, než vás zatkli? No co? Kováři jsem se učil. A taky jsem pracoval. No vidě! Učil se lidské práci. A proč jsi se učil pracovat? No ne, práce hezká. Učí se dělat výkonně. Nějaký to mě se dal. Nějaký to. A proč jsi se zčuchnul s tou bábou? Čarovali jste spolu? Škodili lidem? My jsme spolu pekli buchty. A já mám lidi rád. On má lidi rád. A co peklo? Když to je těžký, já se si odvyknu. Aha. Nelíbíme se ti, co? A peklo tě smrdí, co? Když to je těžký, tady se pořád jenom křičí. Vlídního slova tady člověk neslyší. Kamarád žádný. A smrdí to tu. Opravdu to tady smrdí. Tak na co to je? Smrdí. Teď on podrývá základy pekla. Co na to říkáš, obhájce? 7 let. 7 let jsem ve vazbě. Protestuji, to je málo. A navrhuji potrestat všechny, kdo ho svedli k těmto zločinu. Jdou Kleisnerovou, Koláře, jeho ženu, jeho dceru, jeho vnuku. Ty ho bludlo! To jsou všechno poctiví lidi. A mančinka, to ještě dítě. Pusťte mě na ně, nebo já. Co vás víte, manuál? Veličenstvo, on se steknul. Ta ženská určitě zblázněla. Co to nám ještě scházelo? Výkonnost, lidem, obětavost, pravní způsoby. Vytnu se peklu s rukou. Okamžitě jste tam ven. Než se nakazí žrtý čerty. Ale vyžijte ho z peklave, ať si táhne za tou svojí bávou. Máš smekla, nahrni mu! Veličenstvo! Ten nám teda dal. Ale za všechno může ten padouk Kostelnická. Já mu dám patrol. Prosím. Táhni do Dalska bát ještě jednou. Tomu bláznovi se vyhni. Ale přiveď toho Kostelníka. Na tom si smlstu. Jako by se propad. Takovej hodnej, dětinskej, křivýho slova neřek. To není samo sebou. Jestli se neobjeví do rána, půjdu ho hledat sám. Ale kam? Do lesa se zaběhnout nemohl, vždyť není dítě. Čertví, třeba do pekla. Nebo tudy táhli verbíři. Tý holoty vojenský je všude plno. Pane, Kostelník, ten s ním jistě něco provedl. Ale neblázněte, teta, takový pápíra, teď by ho máte s otvou. Já říkám verbíři a nebo loupežník. Lidičky! Máte! Máte! Já jsem měl u vás takovej strach, já jsem chvátal jako blázen. Tam se spodil mateř.
Ale to víš, nějaký problémy, no. Jsi se mám vojenčinu, vy? No jo. Herbíři, myslím, že jsi bezete. Borek, já jsem zbyk, ale já jsem se ze všeho vysekal. Hrvě, tě mám, ty mi neutečeš. Popište ho, já poklopím spesenou vodou. Uvidíte, zasyčí, zasmrtí a sklotne. Tu máš čerte kropa. Necákej tady, vytni skloty zástěru. Vaše vernosti, ty to vůbec nesyčí. Vaše vernosti ani nesmrdí, ale není vůbec krotké. Povídá mi to čert. Bez bávu ve spolku. Spolu čerovali, lidem škodili. Leisnerku, nech na pokoj, rozumíš? Ta vždycky lidem jenom pomáhla. A co to žvaní o tobě, Mates? Pitomosti! Co pak já jsem nějaký čert? Bejvávalo. Mates! Docela obyčejný Mates! Jsi čert, sám tu stritu. Tak ty nedáš pokoj. Tak jestli chceš vidět popelnickýho čerta, se podívej za sebe! Za mnou stojí církev svatá. Pišky tvej krác! No, máš toho tady přeci jen dost. Krade dokonce i z kostelní pokladničky, donáší pomlouva klevetí, upí farářovi víno, škrtí sousedkám slepice a uloupil koprovku. Píše anonymní udání a klame nejvyšší údary. No tak alo, jdeme! Ne, hledišky, hledišky, ne! Lidi, to je komedie! Červon dnes kostelní karunu na nás! Matej, pojď do hospody, to musíme zapít. Ne, ne! Ty toho měl dneska dost, Matýsku. Ale počkej, ty tady nezjeli pane tak krásně. Ale ještě užiješ. A víš, co máme doma? No, no koprovku s knedlíkem. No jo, jakmile já slyším o koprovce, hned je ze mě jiný člověk. Tak dobrou noc lidi!